Takže čus lidi, zdraví vás Tomi.cz u mého druhého let's play na hru GTAčko. A my jdeme asi hned na misi, jak to tak vypadá. Cítneš, že máš prachy. Že máš prachy. Nemáš? Má prachy, dobrý. Jsme zbohatli asi o. Tak jdeme na tu misi. To přeskočil, tady to je, jo to je spray, takže to je ta mise, jak budeme sprayovat. Tak jdem. No jasně, ještě mi tam věď, tak. No jasný, se taky třeba naráž. No jasný, ještě to, no si myslím jako. No jasný, víme co máme dělat, musíme to nasprejovat. Co to? No 2. Jo, neví. Je někdo, jo můžu. To zprava nedlouho, ale ty budeš mít určitě penízky, veď? Skválno. Ti třím do kroku, tak jak to že ne? Já už mám 400 peněz, no tak ale... Jdi, si po mě. Čekám do auta. Tak do auta rychle. A jako z naší strany, že jo, třeba. Tak jedem. Tak a jedem. Jsem se vlastně někoho zastrazil, no ale to jako už nevím, ale stůj, uklidníme se, jo. No to píše, že jsou nějaký gangoví teroristi, taky můžou být. Stůj, jedem, už můžem. Tak my to musíme tady nasprejovat nějaký teďka ještě 2. No jasně, střílej. My z minulého dílu máme brokovnici ještě, oj, no jasně, choď tady proti policajtovi ještě s tím, no. Tak se nemusíme na bacha, jo, takže se musíme odlákat. Tak sprejujeme, podle mě nechaj. Sprejuj. Šmejda, hala jako klídek, jo. Se uklidníme, no. Přijďte, než jako za mnou doběhnu, tak... Říkal, že mi přijeli zaplat, no. Jak se tam dostal, to byl taky dobrý bak, jako. Děj, hop. Dobrý, už se nám vynulovali za zvězdičky, tak už je to dobrý. Hop. Tam to posprejujeme. Já teďka už byl jako, jo, už jede. Už je tady, jo. Teďka dolů hezky slezu, hezky opatrně, ať se mi nic nestane. Hop. A mohlo se mi fakt takový malý, že jsem ani nic stalo se nevím. Máme se na slunce. Jak jede. Tak jede. Zda... Co dělá? To má prostřelný koul nebo co? Ne, že by to takhle už. Tak, ten díl bude docela, bych řekl, že já budu kratší, protože já dneska chvátám a budu rád, když to stihnu vyrendrovat ještě.
že bude jenom jedna místa, teďka tady postřílíme ty lidi, co jsou v tom našem okruhu. Vlastně víc to dělat nebudeme asi. Jo, tento video bude možná hodně krátký. Ještě tam možná něco uděláme, ale nevím co. Ano, takže teďka tady postřílíme pár lidí. Peníze. Máme 600. Ano, tady ten bude, já potřebuji někoho, kdo má pistol hlavně. Já mám pistol tady ten, tak je to dobrý. Už jako nestojí, vole, já vím, že máš pistol, tak, ale já tu pistol chci, že jo. Já telefon zvedat nechci, že jo, protože já bych potom šel na misi. Jestli pistol. Takže mám na B. Teďka se pojedu na kole. Se na kole ještě. Brze. Jedem. Hele, přejedem ho. Tak ne prejno. Nevím, jestli tady už mám otevřený ten bar, ale to od tím pochybuju silně. Tady už zahrát ještě. Pojďme tě. Tu policajti se ražený, tyjo, něco říkejte, že tak hlavně, že policajti umějí jezdit autem. To je jako hlavní. To je jako hlavní, že policajti umějí. Je otevřený bar, tak tam dojdem. A já nechci zvedat telefon. A my co uděláme tady, jestli něco vzít? Takže nemám money. Takový divný zvuk. Ty taky, no ty taky jako. Tím jako nepochybuj. Money. Jako my nemám peníze, jo. Zase vám to jako docela divný, že máš peníze tady. Jo, tak přišlo zatrápně říct, že nemám peníze. Hej, prostředíme flašky, já tě stranu dám. Která je tady další? Tady ty. Další. Jsme dobrý střelbaři. Máme dobrou střelbu, ještě máme 5 nábojů brokovnice, máme spray celý. Tak si zahráme golf s ním. Golf, kulečník. Jasně, že si tu vsadí, prostě já jsem nejlepší, prostě já to umím, že jo. Tak pojď. Pěkně natáhneme a... Tak a pěkně a... BUM! Něco, kde je bílá. Ej, tak ten toho dobře využije. Tak já na řadě on toho dobře využije, on tam dá tu fialovou podle mě. To říkám, on nám tam líp ta bílá, ale... Tak prý ne, no, tak ten to umí. Ten jde ještě, že jo. Tomu už to nevíde podle mě, nebo jo? To říkám. Hele, tak to jsem teďka dáme, přemýšlím, co udělat. Teďka jako, já bych tam mohl docela i tu červenou, kdyby věděla, jak se ale odrazí, že jo. Tak takhle, no to bude asi nejlepší. Pic pěkně. A jako jak to, že se tam nešlo? Ježišmarja, toto dopadne. No takhle málo jsem to měl dát, že jo, pak by se to povedlo. Potom budeme mít tu golfovou hru ještě. Dobrou. Další trafil. To se na to vůbec chodil, jako že to prostě dopadne blbě, ti říkám. A zase to byl hodně dlouhý, hodně kráťanký díl, tak... Ale trefilo, že se to vyrenderovalo. To je fakt, ty vole, asi blázen, jako tady to. Jo, pojď, netraf. Jo. Yes. Tak a jdem na to jako už. Jdem jako, ale co to mám dát, že je zas. Tak a... Jo, trefil jsem se. Ne. No jasný, že jo, prostě jako trefit můžu, že jo.
pardon, to smrkal. Jo, fakt ty vole, potom toho holí zabiju. Ustřelím hlavu brokovnicí. Šmejdové. Ale dobře, já jsem na řadě. To bychom jako mohli tady zase udělat, jako. Prostě tady do této jsou napálím prostě úplně ať. Takhle do těch to chceš, jo. Tref se tam nějaká sakra. A zas nic, jo. A to prostě neumím tady to. Takže zahrajeme jednu z těch, jak tam jsou ty automaty. Ještě. Pojď, op. To je těsný. Se to můžu vykašlat už, ale prostě jako to je na dvě věci tak akorát. No jasný, tref se, ale ještě další, tak ne no. Červenou škoda, že to nejde přeskakovat tady, no. Já teďka jde na černou. Nedají tam. Monster to, ale už je fakt, jo, jako... Jous. To tu ale jako zabiju. To se jako neměl dělat, kámo. To se jako neměl dělat. Pojď. Já se nevím, jak se mám krajit, vole. Problém. Mám peníze zpátky. Tak my se ještě tady tu jednu hru. Ano, play. Je to bude dobrá hra nějaká. Prostě musím chytat asi medy. To je dobrá hra náhodou. Pojď se dej. Skláním jak jenom skoro, jo? Tak já vlastně můžu letět taková furt nahoru, že? Či on asi veš nejde letět, že jo? Dobrá hra náhodou. Přijím jednu kýku, bude někde hodně dole. Game over. Game over, ale to už bude pro tento... Ještě dvě... Tak, už to budu pomalu ukončovat. No já ten telefon prostě nechci svědět, ale nechci začínat další mise. Takže si vím třeba tady to auto, no to se mi líbí, to je pěkný. To se mi líbí tady to auto. Jako si se mi jako nelíbí, jo. Tak jedem. Jsem akorát dovísit. Ty nic neudělal, tak jako nevím, co chceš. A drift, hodiny ještě uděláme, tak pas. To neumí driftovat, nebo jako co? Jsem vždycky udělat, co ten dělat drifty, takhle driftovat, to asi neumí, no. Takhle tohle už je pro tento díl všechno. Pokud se vám video líbilo, ohodnoťte lajkem. A pokud chcete být informovaní o dalších videích z mého kanálu, tak dejte odběr. A já se s vámi loučím. Čau.